Takže what's lidi, dneska vás zdravím u této menšího videjka, dneska to bude videjko s voice changerem, takže jdeme se hrát Pet Simulator 99 a kdybyste si ptali, že s ním jako roaming, ano s ním tak, ale jsem to ve skutečnosti já a Darnix, ale akorát, že mám voice changer, tady vidíte, voice changer jsem ukážu, tady vidíte, mám banana. Tohle je normální. A tohle je voice changer, takže jdeme na to. Jdeme se hrát Pet Simulator 99, jsme se vytradit Titanic, se nám to povede, takže jdeme na to. Zapínáme a tady máme tady jako pár hůček, už jako to víte z minulých videí. Pár tady už máme. Tady třeba jako pár jako máme, kam jako dosti tady je ty vole. Třeba tady ty huge reindeer cat máme hodně. A jinak ještě takhle huge, hardware, takhle, prostě tady ty no, bych řekl. V itemech nemáme jako moc nic zajímavýho, akorát, že tady máme nějaký, ne to nechci. Akorát, že tady máme nějaký jako takovýhle gifty, bych řekl. Otevřeme třeba jeden. Padne na mě. Hovno. Tady máme tohle taky ty. Máme taky hoverboardy, turky a takhle. Vajíčko máme jedno. Buff máme takovýhle a my jdeme jako společně do Trading Plazy a jdeme tam vytradit nějakou toho Titanica, takže jdeme. Tam prema jsem buď normální nebo profesionální, prema jsem vydal jako profesionální no. Protože tam je zaručený, že to má každý 5 huge a jdeme to zkusit no a uvidíme, jestli se nám povede aspoň něco získat a jestli máme takový profit nebo takový fall, takže jako nedostanu nic, ale proděláme hodně. Takže jdeme na to, jdeme zkusit něco koupit a hodně prodávat, takže jdeme na to. Myslím třeba něco tady random. Bych třeba vzal tohle, ten si 720 milionů, já ho dám třeba za 480 milionů. Můžeme ho teda prodat, no. Kde stojí víc, ale dáme tolik. A teďka tam dáme ještě jednoho. Což bude asi by dal... No, to nevím. Možná tohle, ten stojí 100 milionů, tak ho dáme třeba za 93 milionů. Potřebujeme jako rychlý prachy, potřebujeme, takže jdeme na to. A další třeba prodáme vajíčko. Vajíčko prodáme za 121 milionů. A my se musím podívat na další tady ty stánky. 8 miliard, vole. Taky Rainbow Shiny, tohle je Rainbow. 40 milionů bear deal, no. To říká 13, existí 13 na světě, ty vole. Potom tyhle, tam jsou 6,1 miliard. A my když se koukneme na tady tu tabulku, tak my máme 25 miliard, akorát, že... Počkej. Ne, si kouknu. My jsme tady hnedka někde, jsme 25 miliard máme. Ale jako nevím, co je tak drahýho na tomhle, jako víš co, těmi hůčkách, takže bychom měli koupit takzvaně jako Titanica, bychom mohli sehnat, no. Apparence, nebo jak jsme ta cápka, koukneme. Máme ji trade, jestli to je ona, a jo, je to ona. Jsme to necháme tradit, no, jestli nám to jako povede se a jestli nám nějaký jako výdělek, nebo proděláme, uvidíme, no. Počkáme, až nám to ona zvedne, nebo jak až nám to vezmu ten trade a... Budeme se v shopu, je tohle, dva tady berem. A... Ice Cube X. Tady na jaký ty eggy, no, vánoční ještě, takže dobrý. 1600 robuxů, ty vole. To se nevyplatí. 10 egů, no to bych jako... 10 egů stojí, no, 450 robuxů, tohle kupovat nebudu asi, no. Já se komu co tady dalšího tady je tohle. Tady chybá tam 5 tady těch, tam nějaký hůčky, ty vole. 14,5 tisíce robuxů, to je hodně. My se koukneme teda do tady toho mailboxu a uvidíme, co tady máme jako novýho, nic, tady to jsem odesílal já ještě. Tak jako nic zajímavého tady není, jak teď vidíte vy. Ale jako nikdo nám to nechce teda koupit, no, nějaký jako eggy, no, a žádný ani hůčku. Tak to jsme třeba dát nějakou další, třeba zkusíme dát tohle, ta stojí 500 milionů, se nepletu. Jo, ta stojí 500 milionů, taky dáme třeba za 220 milionů. Oni si ji nekoupí, no. 220 milionů se tady nekoupí. Bad deal, jako je bad deal. Tak to jsou 63, tak to dáme třeba za 50.
8 milionů. Tak jich máme strašně moc. 58 milionů tam všude a jdem to prodávat, no. To prodáváme hezky jak děcka. 58 milionů, dáme tam třeba 4, nebo kolik tam máme, no 4, já nevím. Se nám to jenom odkoupí, no, ale pro ní ten sápek a nic, no. Tak prý nám to nevyšlo a kdyby si to připojit do mýho klanu, tak máte tady když tak. Jak se ten klan jmenuje, Loxu, co za klan. Nemáte můj nickname v Robloxu, můžete tomu přidat, nebo můžete mi napsat nick pod tady to videjko. Kdo by chtěl jít do klanu, tak napište pod tady to videjko váš nick v Robloxu. Já vás invitenu do mýho klanu a můžeme tady být konečně. A je to tak, že musíte měsíčně teda posílat aspoň 10 milionů. Ale za to taky máte, že měsíčně dostanete aspoň jednu hýčku. Takže jako máte to good. Já nabírám první 10 lidí, který dostanou odměnu. Nejme tomu třeba přes 50 milionů, první 10 lidí. Ale tak no. Ale když nám to někdo nekoupil, tak jako nevím no. Musíme třeba jít podívat na tady ty. Prostě na tady to, nevím, jak se mu říká. Lifestyles. Jak se na to okno. Takovýčky dalky jsou. Velký Jungart, já nevím. 93, tady žádnej, kámo. Teď se divím. Tady taky nic, tady taky. Tady je 145, tady je 128, 87, 37, 55, 52, takhle no. Takže jako lidi řeknu jako, že false, ale jako nevadí, ale to videjka asi všechno, vejde se hezky, skladíte vlastně a nezlobte dospěláky, vejde se hezky a zatím šus!